nejspořivější milionářka na světě. A pro ty nejzarytější? Připadám si přitom, jako bych rýžoval zlato. Bude tam aj nejaký proste fakt, že ako milionár, ako kod alebo niečo a fakt, že ako to bude preháňať, že tak toto by, že toto keby mám 300 euro, tak to proste nerobím hento čo oni. Fakt? Žádná osobní oběť dost vysoká. Já? Necháte si odstavit varlata? Udělají opravdu cokoliv. Budeme 16 a tohle je striptýzový bar. Ať už jde o narozeniny, svatbu, tak tady se a černoška byla popiči. Nebo pohřeb. Pokud chcete ušetřit, tady máme čo je? Jiném vyjít s co nejvnější minimum. No. Tohle uděláme podvazek. Tohle jsou ti největší držgrešlové celé Ameriky a jejich nejextrémnější situace. Extrémní držgrešlové. Držgrešle. Nejextrémnější situace. Bože, já to nemůžu že tak toho kota ukazovat. Tučného. Doufám, že jsi to užil. Krásně voníš. Už jen co otevřou učití, držgrešlové přemýšlí jen nad jediným. Na čem ještě by bylo možné ušetřit? Někdy bych si chtěl dát jen sprchu. U rodiny Rousových vyžadí... Bože, nevyzvíkaj se, prosím tě, ty prasnica. Vyjdeme opravdu s málem. Denně si vystačíme jen s jednou vanou vody. Jsme zdraví a ani se moc neušpiníme, proto se koupeme ve stejné vodě. Co si počuvaj. Tam normálně furt nějaká pičovina skáče, jim to jebe. Denně ušetříme. Jedna vana to je takových 70 litrů vody, takže denně to dělá kolem 250 litrů. Není tam nic štos? To by bylo šílené plýtvání. Teda se ukazuje nohy. Akvo. Teraz už sprcha je spoločnej. Máme vymezené přesně dvě minuty. Prostě se s tím moc nemažeme. Vejdeme dovnitř, uděláme, co je třeba a hotovo. Tím šetříme energii a samozřejmě i peníze. Tak, lásko, jsem připravený. Rick používá na své vlasy pěnu z mých vlasů. Tím ušetříme jednu dávku šamponu. Potřebuju ještě trochu. Jedna lahev šamponu nám vydrží skoro 8 měsíců. Je to pohoda, je to aj na YouTube, aj Maťa to kúkal. Cháni. To, že niečo robí Maťa, neznamená, že to môže robiť, rozumiete? Čo ty za kokocký ony? A co se týče špejlí na čištění ucha, Karisa použije jeden konec a já pak ten druhý. Nevypínám, len čakám, kým sa dosprchujú tí idioti, vieš? Používáme jen jedno máznutí na jedno podpaží. Vystačíme si i s jedním kartáčkem na zuby, takže... A to prečo vôbec sa to... Bude tam aj vysvetlené, prečo to robia? Prečo majú proste jeden kartáčik, používajú len 3 sekundy vodu? V šetření sme už tak daleko, že se delíme i o jeden kus zubní nite. Tady máš. Fuj, tak tebe jebe, tomu neverím. U nás doma praktikujeme takzvaný námořnický způsob sprchování. Udělat cokoliv, jen abych ušetřil pár babek. Nadějný zápasník Matt Rivera je stále svobodný. Má ale někoho, kdo mu pomáhá snížit náklady na jeho ranní hygienu téměř na nulu. Mami, mohla bys mi oholit hlavu? Za sprchy. Koukni nahoru. Vlasy si nechávám holit, je to praktické. Nepotřebuji šampon, kondicionér, hřeben. Ušetřím za holiče a navíc vypadám drsně. Pomaleji, znervozňuje mě to. Vypadáš jako holátko. Máma je můj nejlepší kámoš, poskytuje mi dokonalý servis. Uděláš mi taky záda? Udělám cokoliv, abych Metovi pomohla ušetřit pár dolarů. Vždycky úplně zihnu, když ho slyším, jak volá. Mami, nemohla bys mi, prosím tě... Yep. Tohle bylo fakt nečekané. Zápasníci ročně za depilaci utratí až 2 500 dolarů. On ale za tuhle od své matky neutratí ani cent. Tak tohle fakt bolelo. Jím to jebe. Kupuju levný dvouvrstvý papír. Pokud se jedná o toaletní papír, mám dvakrát takovou úsporu jako kdokoliv jiný. Každý má svou strategii, jak za něj ušetřit. Tak, těbe to jebe. Toto nevěřím, že už aj hento dělia. Kolik si myslíš, že by měl dostat Hedgehog? Tak to dokázala snížit rodinnou spotřebu na pouhých 40 rolí za rok. Jestliže chcete ušetřit, musíte začít všechno počítat. Tři, opravdu? A kolik asi spotřebuje táta? Jordan mě pořád obvinuje, že spotřebovávám hodně toaletního papíru. Je to dost citlivé téma. 4. Výborně. Těbe jebe na hlavu. Vůbec nemám potřebu kupovat toaletní papír. Místo něho stříhám tyhle textilní čtverce, které se pak dají jednoduše vyprat. Nie. Máme tu speciální nádobu. Toto nedává jistotě. Počkejte, můžete to musí pauznout. Já si potřebuji tady pivo. Koko, toto nie. Čo si ty blázen?
Toto nie je, ani koko tomu neverím. Vypereme. Když je nádoba plná, tak ji jednoduše vysypu, takže se toho vůbec nemusím dotýkat. Naše rodina se svým příjmem řadí mezi střední třídu, takže nákup toaletního papíru by nás rozhodně nezrujnoval. Všechny ty látkové čtverce, které máme, používáme už více než 5 let. Tohle je nějak špinavé. Toaletní papír vůbec nekupuji. Místo něho používám letáky, které jsou... Tady skladuji svoji moč. Čo kurva? Četla jsem někde na internetu. Vylévat. Úplně. Můžu si vytvořit vlastní kompost a přitom ušetřit za splachování. Účet za vodu se mi díky tomu snížil z 30 na $20 za měsíc. Wow! Chci, abys močil tady do té lahve. To ne. A co kdybych ti pořídila tvoji vlastní láhev? Můžeme mít jednu pro holky a jednu pro kluky. No jo, někdy to zkusím. Ovšem pokud jde o šetření peněz na toaletě, Kate Hashimotové se v tomto ohledu snad nevyrovná nikdo. Papír nepoužívám. Za toaletní papír totiž neutratí ani cent. Po použití toalety se umyjí jen vodou a mýdlem. Vezmu si tuhle láhev a opláchnu se. Pokud jsem byla jen na malé, tak to stačí. Pak se už jen osuším tady tím papírovým ručníkem. Pokud jsem na velké, tak k tomu použiji navíc i mýdlo, které pak spláchnu opět vodou z láhve. Co ti jebe? Jim to jen počuvaj. Jim to jebe na hlavu. Kdybych rýžoval zlato, to co má být? Za nový pitlík do vysavače a ještě k tomu jsem tu našel Niklák. Provoz běžné domácnosti obvykle vyjde na desítky tisíc dolarů. Cena za praní, mytí nádobí v myčce a topení se může vyšplhat až na 12 tisíc dolarů za rok. V 9 hodin vypínám hlavní jistič. Po každém spláchnutí napíšeme čárku. Tihle držgrešlové ale dělají všechno. Držgrešla. Utratili jen zlomek této částky. Už nechci dál plítat. Vadilo by vám, kdybych k vašemu prádlu přihodil pár svých kousků? V prádelně jsem byla naposledy před 3 lety. Podrý se, tato skvůču hovaní alebo někdy. Špinavého. Operu to zároveň, když kým se sprchu. To jebe. No jasně, dali sprchu. Na to, že šetria, tak prostě už 20krát jsou sprchy. Když se dosprchuji, tak v té pěně operu i své oblečení. A sušičku nepotřebuji už vůbec. Nejen, že je to vyhazování peněz, ale oblečení se v ní sráží a je daleko rychleji opotřebované. Náklady na mytí nádobí mohou být dost vysoké. Myčky jsou poměrně drahé, stojí kolem $800 a jejich provoz přijde na $1000 za rok. Ovšem k mytí nádobí se dá přistupovat i jinak. Tady mám všechnu vodu ze sprchování, pak si ji jen přenesu, kde je zrovna potřeba, třeba právě na mytí nádobí, které čo? Probíhá jednou za týden. Čo prosím? Myslím, že je to dost nechutné. Čo kurva prosím? Jako byste se sprchovali a zároveň přitom myli talíře, jen si to představte. Myslím, že to není vůbec hygienické. Počuji, to jak šedria. Pozri se, absolutně vůbec. Počuji, co robí? Úplně se v tom talíři vidím. V létě, když se děti koupou venku v bazénku, tak tu vodu pak prostě použijeme na mytí talířů. Ušetříme tak za vodu i elektřinu. Milionáři se z nás díky tomu samozřejmě. Ale můžeme ty ušetřené peníze utratit za něco užitečnějšího. A užijeme si přitom i spoustu legrace. Dobré. Myslím, že myčka je plýtvání vody i energie, jasné, takže ji využívám jen jako úložný prostor. Aha. Tohle je elektrický vařič, který jsem získala zdarma na dárkový poukaz. To počkej, to muselo... Počkej, já vám hovorím, to je scripted as fuck. To neexistuje, aby to někdo robil. Neverím tomu ani kokot. Neverím tomu ani kokot. Že tam prostě oni mají myčku. To musí být fake. To jako... Používá ráda. Při mytí nádobí v ní ale dokáže zároveň připravit i něco na zub. To jim prostě přišel, zazvoní někdo a že počúvajte, neposlali ma hned do píče, vypočujte si ma, budete za kokota před možno milionom lidí, ale zarobíte si 500 euro. Spravíte to? Jasná, pome. Protože to není možné, že to oni předvádzají. Si úspor spojují mytí nádobí s vařením. Hlavně musím zkontrolovat, že jsem všechno důkladně zavařila. To nevymyslíš? Jako tak to vymyslíš? Jídlo mohlo navlhnout. S programem na 70 stupňů Celsia budou vlastně hotové potřebuješ peníze? Za hodinu a půl. Jako víš, že milionárka, za to, že ti povedal kokot, čo ani neví, čo komentuje, prijebány?
Ví se tam také ještě vejde. Ne, nemyslím si, že by Amy někdy někomu nabízela kočičí žrádlo. Je v tom kuře a chce mým přátelům chutnat. Kašlu mu na nějaké vložky polité kolou. Extrémní drž Grešlovy. Pokud chcete dosáhnout maximálních úspor, musíte šetřit úplně na všem. Všichni spíme v jedné ložnici. Využíváme jen tuhle ložnici. V ostatních částech domu jsme vypnuli topení i klimatizaci. Všichni čtyři se vyspíme na tomhle obrovském letišti. Zimně ušetříme zatopení, protože se zahříváme vlastními těly. Rádi se mazlíme. Prostě se tu večer stulíme do klubíčka a spíme. Jasné. Zem takovou rochtu pojbanu, ti hodím se netulí nikdo rád. Manžel nenávidí, už se rozvádzají, ti hovorím. Tohle je moje houbička na mytí. Někdo by si možná řekl, že je už hnusná, ale dokud neschní a sama se nerozpadne, nevidím důvod jí vyhodit. Recykluju brčka. Mám tu vlasec a proužky ze starého trika. Jím protáhnu 4 brčka najednou a jsou jak nová. Mám rád, když můžu nějakou nepotřebnou věc ještě kreativně využít. Mám tu Denisiny staré silonky a ukládám do nich tyhle zbytky mídla. Není to sice moc sexy, ale mám tu už pěkný kus mídla a zadarmo. Všechny použité kapesníky skladuji tady u okna, aby na ně hezky svítilo sluníčko. Vysmrkám se a když uschnou, tak je používám znova. Když jsou moc mokré, tak je nejdřív vyždímám. Ušetřím tím asi jen pár dolarů týdně, ale i to se počítá. Většina lidí si myslí, že papírové utěrky jsou na jedno použití, já je ale recykluju. Stačí ji jen trochu namočit, načichrat, no podívejte na to. Používám je klidně 3x i 5x dokola. Sbírám žmolky ze sušičky. Za prvé jsou čisté a za druhé nemusím kupovat odličovací tampony. Používám je na odstranění laku nebo při odličování. Myslím, že jsou dokonalé. Počkejte, ty mi povězte, teda jako to otázka bokom. Keď máte sušičku, má někdo sušičku doma? Ono to pomůže, že to dáte žmolky do piče aj z mikiny, aj chlpy napríklad od psov alebo niečo? Je to ako dobrá vec v tomto? Alebo nie? Lebo my máme trochu psov, vieš, a to ako Google, keď sa mi vybavala v tričku, tak to je akože navždy zajebané. Takže či to pomôže alebo nie? Ale ona hovorí, keď to má z toho, že žmolky. Moja LG to dokáže, fakt? To by som mal kúpiť, kurva. Všechny museli projít pračkou, takže jsou perfektně čisté. Léčebné výlohy tvoří další položku, která dokáže s rodinným rozpočtem pěkně zamávat. Tahle těhotná žena, Angel Durová, se pro vitamíny pro těhotné dokáže ponořit až na samotné dno kontejneru. Mám je! Mark Peris se jako dobrovolník během posledních 6 let zúčastnil už celé tisícovky medicínských testů. Už jste zase v nějakém výzkumu? Odstraní mi jedno vadle a dostanu $34,000. Odstranit vadle? Tenhle zásah přinese Markovi nějaké peníze a zároveň jej oprostí od jakýchkoliv dalších zdravotních výdajů. Co vás vede k tomu, abyste se nechal operovat? Proč se chcete zúčastnit této studie? Peníze. Přemýšlíte vůbec o tom, co říkáte? Necháte si amputovat jedno vadle? Klidně své vadle vyměním za ty prachy. Tak dobrá. Nejšílenější věc, jakou jsem kdy kvůli úsporám udělala, bylo, že jsem si vytrhla sama zub. Když mám kas, tak si vezmu malé blátko a kladivo a po kousíčkách ho odsekávám, až ho dostanu ven celý. Jsem schopná do toho praštit dost celý, takže nevím, ty se běžná čtyřčlenná rodina utratí měsíčně za jídlo přibližně $800. Tohle je ovšem částka, kterou většina šetřílků odmítá vydat. Ukážeme vám ty nejextrémnější na jídle pro své nejbližší přátele i rodinu. $30 za to vajce. Jeho stolu zjistí nějaké výborné jídlo. Myslíte, že vám dnes něco zbude? Vezměte si tohle. Takže si sem klidně přijde a vyžebrá si od nás zbytky. Každému, co jeho jest, no ne? Myslím, že je to velice trapné. Nevadí vám, když si to
Nemám žádné zábrany. Klidně požádám cizí lidi o jejich zbytky. Lidé se na mě většinou dívají skrz prsty, ale já zatím nenechám vyvést z míry. Ještě tak den. Madeline Thomas je otcem dvou dětí a pracuje jako hasič. V práci vždycky vybere celou lednici a zbytky přinese domů. Dnes je to lepší. Co? Tímto způsobem dokáže rodině ušetřit měsíčně 400 dolarů. Už mě nebaví jíst jen zbytky z požární stanice. Všichni ti kluci tam mi jsou sice velice sympatičtí, ale absolutně netuším, kdo to jídlo připravuje. Ansone, Michelle, jídlo je na stole. Jíme pořád jen zbytky. Kdo ale může dlouhodobě přežívat jen na zbytcích? Už dvakrát jsem z toho jídla měla zdravotní problémy. Co se zbytků týče, myslím, že nejextrémnější je v tomto ohledu Stephanie Bennettová, která nikdy nenechá ani kousek jídla na zbyt. V naší domácnosti dokážu využít opravdu každičký zbytek jídla. Nedopitý nápoj prostě naliju zase zpátky. Pokud se něco nesní, tak to vrátím do balení, kam to patří. Tuhle omáčku pak ještě využijeme na další špagety. Hej, Rydíši, Mysas, děkujem. Čávec, děkuji pěkně. Hej, chaloši, Sabiri, Sabiri, pryč tam za chvíličku, ne? Daj mi chvilku. Většinou probírám popelnice u luxusních obchodů s potravinami. Bývá tam spousta hroznů, artičoků i rajčat. Dnes si Kate pozvala na večeři hosty. Tak pro ně schání nějaké vhodné jídlo. Naklíčená řeřicha. Vypadá, že bude asi zapařená. Při prohledávání příležitost najít i luxusní jídla, která bych si jinak nemohla dovolit. Kuře s chřestem, to by jim mohlo zachutnat. Já kuře moc nemusím, je tam dnešní datum spotřeby. Tohle jídlo s popelnicím většinou rovnou z obalu, ale dnes tu budu mít hosty, tak to ohřeju v nějakém hrnci. Mám tu sekanou a kuře s chřestem. Toto keby mi někdo dá, kamarádku? Ahoj. Ahoj, Mete. Dnes jsem pro vás připravila překvapení. Ochutnej. Jak se pozrali. Tak co? Chutná to, jako by to bylo z konzervy. Odkud to jídlo vlastně? Moc mi to teda nechutná. Opravdu chceš vědět, odkud je? Takže jíme odpadky. Ti nejúspornější z úsporných ovšem používají jídlo i k jiným účelům. Můj bože. Pokud je totiž používáte nekonvenčním způsobem, můžete ušetřit pěkných pár babek. 23letá Sarah Graysel dokáže například zužitkovat logr z kávy od celé rodiny. Proboha, co to s tím logrem provádí? Hledala jsem způsob, jak vyživit své vlasy bez použití klasického kondicionéru. Co to dělá? No a našla jsem logr z kafe. Mé vlasy jsou po něm krásné a hebké. Bude od toho celá sprcha. To je mi zkušat. OK, to je mi zkušat. 500 sáb gol. Ještě vyleštím okna. Spravím to live. Mám tady dámské vložky. Otevřu je. Mnou si je připevním. Otevřu si kolu. Nie 500 sábů, že dáte úcet kokot, ale že jako 500 teraz príde do 5 minút a idem dám. Jedno balení vložek mě přijde na 1 dolar a balení 6 plechovek levné kuly také tak. To máte celkem 2 dolary. Za čistič na okna bych zaplatil 25 dolarů. Do toho nejdu, nechám to raději na tobě. Díky, ale tohle opravdu ne. Kašlu mu na nějaké vložky polité kolou. Když to pak uschne, dostane to skvělý lesk. Tak do toho bych fakt nikdy nešel. Nikdy. Musíš ty křupky sníst všechny, jinak příště dostaneš jenom 12. Potřebujeme najít odsávačku na mateřské mléko. Co tohle? Neměl byste nějakou větší, do které bychom se vešli oba? Museli byste ale ležet jeden na druhém. Extrémní držgrešlové.
Slanina bude na Vánoce. Už od chvíle, co se dítě narodí do takto spořivé domácnosti... Mateřské mléko. Nestojí nás vůbec nic. Je vedeno k úspornému způsobu života. Dáte si někdo wafle? Celé to spočívá v tom, že nic nevyhazujeme. Říkáme tomu přídělový systém. Dám vám trochu cereálií, ty dostane 14. Řekneš mi stop? 1, 2, 3... Stop. A pamatuj, že musíš sníst všechny, jinak příště dostaneš jen 12. Kypri, dáš si dva proužky waflí? Jo. Wafle jsou v tomto ohledu skvělé, protože na sobě mají takovou mřížku. Hečovi jsou 3, tak dostane 3 proužky. Vím přesně. Já jim nevěřím ani kokot. Chce píčovi na zlaté hodinky na ruky, ty kot prostě normálně s Bratlingou a doma tam dělí wafle, jako je Betty. Pro většinu šetřílků je vybírání popelnic přímo životním stylem. A co je tohle? Je totiž úplně zdarma. Voní to po pomerančích. Našla jsem tu 3 dorty. Trochu ochutnám. Nechci to moc poničit, protože bych to pak ráda naservírovala rodině. Jen si trochu uždím. Jahody. Dobré. Nábytkem z popelnic jsem si vybavila prakticky celou domácnost. Vypadá, že bude v pořádku. Ovšem největší vymetačkou popelnic je bezesporu Angel Durová. Bože, jak se může normálně vypověsti? Myslím, že vydírání popelnic hrají opravdu první. Vysvětli mi, jak toto může šetřit, toto. Jak to kurva uživíš, čím? To neexistuje. Jak to chápeš? Pozri, co to má za bachor, ty kokot. To normálně má v sebe to je kotné hovado, ti hovorím. Ona je kotná na 100%. Naše rodina už vybírá popelnice dobrých 60 let. Vždycky říká, že když v popelnici na něco narazí, že je to skoro jako Vánoce. Když se nad tím trochu zamyslíte, tak to opravdu dává smysl. Protože všechno je to zadarmo, stejně jako dárky. Angel se svým manželem čeká první dítě. Výdaje na novorozeně ovšem mohou překročit i 20 000 dolarů. Tuto částku rozhodně nechtějí utratit. Už se nám podařilo najít pro miminko spoustu nábytku. Myslím, že jsme z kontejneru dokázali pořídit kompletní vybavení. Máme tu kočárek. Opravdu? Ještě potřebujeme odsávačku na mateřské mléko. Nechci ji kupovat. Přijde totiž na 200 dolarů. Když ji dokáže vyrobit někdo jiný, proč bych to nedokázal já? A co je to tam dole? Angel si prakticky nemusí kupovat nic. Přihoď ho do tašky. A co tohle? To nevypadá zle. Dal bys to nějak dohromady? A co bys řekla tomuhle? Možná. Teď už je na Orlandovi, aby to dal nějak dohromady. Orlando nejdřív všechny součástky pečlivě sterilizoval, kouknul na internet a pustil se do výroby odsávačky sám. Použiju tuhle pumpičku. Je to vlastně z pumpičky na kolo. Nejsem vůbec ráda, že má dcera bude takovou věc používat. Myslím, že to mám. Tenhle model se jmenuje Orlando 3000. Prosím, madam. Když jí to bude bolet, tak dnes v noci ten blázen vyrobil pumpičku na cecok. Nám nejako, dobré? Nemůžu tomu uvěřit. Jak to kurva spravil ten blázen? Jak si to dokázal? Smart as fuck. Zatímco se Angel chystá přivítat nový život, 26-letá Carissa a její 33-letý manžel Rick se chystají naopak na smrt. S Rickem nás napadlo, že bychom měli mít jen jeden společný pohřeb. Jakože když on zemře první, je starší a muže navíc umírají dřív, tak bych ho nechala pohřbít a když pak umřu já, jeho tělo by se exhumovalo a mohla bych se nechat pohřbít s ním. Vystačili bychom si tak jen s jednou rakví. To zní logicky, ne? No, je to dost podivné přání exhumovat milovaného člověka a pak k němu do rakve přidat ještě jen. Čet, toto je normálně. To je u nás tak funguje. Je prostě normálně velká, jaký by velký hrob a prostě jíš do jedného hrobu, nie? Se to normálně používá. Jeden hrob se používá normálně u nás. Co dáváte otázky, je vám na hlavu? Ale dvě rakvy? No nevím, kamoško. To je... No, mrtvé tělo. Máte tu větší rakev, do které bychom se vešli oba? Museli byste ležet jeden na druhém.
No to by snačilo. Chtějí to mít co nejlacinější, ale nechat se uložit do rakve k někomu jinému, to slyším opravdu poprvé. Budete ale muset zaplatit poplatek za exhumaci, musí to provést nějaký odborník. Můžeme tedy porovnat ceny a podívat se, jaké existují možnosti? Jistě. Přijíme rakve, ale oni se ani nechají spálit do píče. Když jsou ušetří ty kota, když se nechají upálit a nechají rozfukají, když si to píče po lese, kokota, nie, jo ne. Raku, za trojku raku. Vyhandlovat dva pohřby za cenu jednoho. Carissa a já máme před sebou ještě dlouhý život a chceme ho prožít co možná nejúsporněji. To je drahé, já si vydám segrikou, to stojí. Ale i tihle extrémní šetřílkové si občas rádi dopřejí nějakou tu slovu. Monko, mami, jo, pělko. Tedy pokud ji ovšem dokáží pořídit s nějakou výhodnou slevou. Celé mě to stálo $100. 75. Příprava každé party začíná výběrem místa. Čím levnější, tím lepší. Pro paní Torsky, která má na přípravu narozeninové oslavy pro svého syna jen $50, je dobré téměř jakékoliv místo. Mám takovou neobvyklou prosbu. Ano? Schání mě nějaký prostor, kde bych mohla uspořádat narozeninovou oslavu pro svého 10letého syna. Mohli bychom využít vaše prostory? Tohle je domov důchodců. Vím. Chce uspořádat oslavu 10. narozenin v domově pro seniory. No, nezní to trochu divně? Nejdříve se na to moc netvářili. Účtujeme si za to poplatek. Ale podařilo se mi je přesvědčit. Myslím, že se nějak domluvíme. Paní Torsky se tedy podařilo ušetřit $500, které by jinak dala za pronájem někde jinde. Už jsme skoro tady. Ovšem Marlinův výběr místa pro oslavu sladkých 16 jeho dcery dává slovu dospělost úplně nový rozměr. Marline, to nemyslíš vážně? Tak vystupte, ať si to můžeme jít prohlédnout. Tohle je zlatý bagr. Co je to za podnik? Strip bar. Nebudu tady slavit své narozeniny. Přijdou mi sem kámoši. Uvidíte, co budete říkat, až to uvidíte ve věc. Co hovoríš na ňu? Smrdí to tu. Bude mi 16 a jsme ve striptýzovém baru? Přes den tu žádné stripterky nejsou. Nad 15 je po hodině. Tohle je absolutně nad kolko to je? Ono? Právně? Spravené? Už jsem to zarezervoval. Essence oslavy. Nad kolko to je čin u nás? Nad 15, ne? Co je potřeba a nepřijde nás to ani moc draho. A tady je místo pro oslavenkyni. Červený sál. Ale v Americe je neskôr, ne? Nerada bych se dostala do řečí. Nevšimnou si to. A co ta tyč? Dáme na ní nějakou dekoraci. Je to tu cítit ve vzduchu. Má to všechno, co si můžete přát. Taneční parket, místa k sezení, hudbu. Uvidíte, že to bude super. Jen tomu dejte šanci. Tady skladujeme všechny věci, mal jsem mít 12 kůz, pohoda, ready. Jsi mal tak 12 kůz, ale kokot závis nějaký. Snaží zařídit svatbu co možná nejlevněji. Mohlo by to vyset ze stropu. Na celou svatbu si vyčlenili jen $1000. Shelly zamluvila prostor, který asi není úplně snem všech vdavek chtivých dívek. Vytrkal závis ze stropu, vyset obrovské lustry. Ovšem pro Shelly je rozhodující spíše cena. Tak kde je ten prostor? Tady to je. Tady se budeš vdávat. To nemůžeš myslet vážně. Ale ano, je to perfektní. Znám se tu s těmi lidmi, takže nás tu nechají úplně zadarmo. Ale na stropě je síť. Ale prosím tě, kdo by se díval nahoru? Myslím si, že je to jen špatný vtip. Nikoho se zdravým rozumem přece nemůže napadnout uspořádat svatbu v tělocvičně. Dobrý se kuchal nahoru. Teda ne, tady se vdávat prostě nemůžu. Jela jsem kolem a všimla jsem si tady těch balonků. Jen by mě zajímalo, jestli bych si je nemohla vzít. Drž Grešlové by rádi, aby jejich oslavy vypadaly jako milionářské, ovšem nejsou za ně ochotní nic utratit. Nemohu vám je jen tak dát. Prosím. Rozhodně ne teď hned, je mi to líto. Torsky Dobsonová zamluvila na oslavu narozenin svého syna prostory v domově důchodců. Vy máte zájem o naše balonky? Jestli by vám to nevadilo. Pro mě za mě. Děkuji mnohokrát. Každý z těchto balónků by přišel na dobrých $10, tedy narozeninový rozpočet nijak nezasáhl. A máme tu další. Balonek $10? $10? Ovšem rozhodně neplnou cenu. Budeme se ženou slavit 10. výročí a chtěl bych jí něčím překvapit. Na každou pořádnou oslavu. Ready. Kolik kurva se v Americe balón je narozeninové nějaké? Ako to je Amerika? Ak jedno napustíš nějakým plynom, nějakým prijebaným, a iné, že může stát, popravde. Keď kúpiš nejaký ozdobný balónik s nápisom so všetkým, dajme tomu za balík za 3-4 Ečka, je tam 5 balónov, dajme tomu.
nejakých fakt, že ako na one, a ty ich chceš naplniť plynom nejakým, tak to môže byť drahšie. Balón. Ne, no, to je halus. Ale ako 10 za jeden prelet. Podívám se, myslím, že ich tu pár bude. Výročná. Dobře. Myslíte, že se bude manželce líbit? Pěkně barevný a svůj účel rozhodně splní. Naplníte mi je heliem? Samozřejmě. Co kdybych některé nechal naplnit vzduchem? Tak se nebudou vznášet. Vzduch je levnější než helium? Přesně tak. A když je naplníme vzduchem všechny? Tak vás to přijde jen na pár dolarů. Cože? Vzduch není zadarmo? Vždyť ho všude dýcháme úplně zadarmo. Nafouknu si je radši sám. Paní Dobsonová si je vědoma, že oslavu dělá hlavně dort a nemusí to být ani žádný luxusní kousek. Potřebovala bych nějaký levnější dort. To by byla zhruba ručně. 200 balonů. Vlastní plůcami. A nezbyly vám tu náhodou nějaké kousky, které si tu někdo objednal a pak si to rozmyslel? Ano, z pomačkaných kousků připravujeme takové krabičky. A mohla bych je vidět? Za kolik prodáváte jednu za dolar? To je úžasné. A myslíte, že byste je mohli nějak splácnout dohromady a potřít nějakým krémem, který vám zbyl, aby to zase vypadalo jako dort? Aby to vypadalo jako dort? Fajn, mohl bych to udělat za $5. Pět? A neslevil byste na polovinu, na 2,5? Tak fajn, domluveno. Co? Paní Dobsonové se tedy podařilo pořídit dort za pouhých $6,5. Šeli chce pořídit svatební dort ještě za nižší částku. To je ale dost divoké předsevzetí. Prosím, na hněž prvým slovem je bylo o 50% rozhodně. Utratit $400 za svatební dort je čiré bláznoství. Je to vyhazování peněz, když uvážíte, že dort... Celá svatba je vyhazování penězí a totálna píčovina. Je 2020, kolik hodí? Kdybychom si půjčili tam tu vystavenou maketu dortu. Nikdo se nebude brát, že vám je 2020. Normální požádala, jestli bychom si nemohli půjčit vystavenou maketu dortu, abychom ji pak mohli ukazovat na naší svatbě. Udělali bychom vám reklamu zadarmo. Raz za život? Abychom vám ji zase přinesli zpátky. To získalo mu nápadá, že svatba? Že to je na 3 na 4 roky. Chápeš, kdo tady se zabijete nožami, hocičím rozvod, píčoviny. Ale nesmíte ji nijak poškodit. Myslím, že to byl skvělý nápad. A nestálo nás to ani cent. To je zase, že máme 2020, no nemáme by se podle mě. Chtěl bych si u vás koupit dort. Připravuji oslavu výročí, bude tam asi 6 lidí. Pak bych vám doporučila dort o průměru 25 cm. Vyjde vás na něco mezi $15 a $29. A co kdybyste to udělali bez zdobení? Zdobení je zahrnuto v ceně. A co kdybych vám přinesl nějaké vlastní suroviny? Potřeboval bych ten dort tak do $7. Nebo byste mohli použít vlastní zbytky? To snad není pravda. Máme tu kelímky s poškozenými zákusky po $1,50. Vemte si 6 a je to. Jsou na tom i ozdoby. Zbytky? To je super. A mohl bych dostat jeden za 75 centů? Jeden stojí $1,50. Tak mi ho dejte za 75 centů. 99 centů za jeden. Čírný židák, který bude mít svůj vlastní kelímek s dortem. To je snad ještě lepší než jeden velký dort. What a combination. Dnes máme s Lízou výročí, jsme svoji už 25 let. To si zajebal, to není N-word, ty kokot. Že s Lízou vyrazím. Že to je normálna vec. Že ovšem ještě musím se. Čierna farba. Rád bych pro ně našel něco opravdu pěkného. Aj v Amerike, když nemůžeš mu povedať N-kom, že hej, ty... Nemůžeš povedať, ale povedz mu, že hej, black man, můžu povedať black man, že na tom, kurva. Když je trochu upravím... Tomu říkám romantika. Black man. Nezdá se ti, že to jsme. Oslava 16. a tyč? To je nejlacenější svatba, jakou jsem kdy viděl. Počul jsi? 25 let, je 3 roky. Je 25 let. Už je konec? Skoro je konec. Extrémní držgry objevila perfektní místo, kde se dají sehnat šaty i na poslední chvíli. Řekla jsem si, že bych mohla zkusit sehnat svatební šaty pro Ashley v nějaké zástavárně. Dávejte pozor, máme tu totiž potkany velké jako kočky. Ukaž, otoč se. Sluší ti? Ne. Tak fajn, zkus si další.
Tyhle jsou krásné. Nemůžu se v nich pohnout, podívej. No, je ti to trochu menší, ale to bys snad těch pár hodin vydržela. Rovina je 75. Tak fajn, 75. Dám vám to za 75. Opravdu ty šaty chceš? Chci. Fajn, bereme je za 75. Díky. Ty koko, mě nemají temný, se zastaví zase. Co to tu vyvádíš? Chci to dát Essensky jejím 16. Madeline ušetřil stovky dolarů tím, že své dceři zamluvil oslavu 16. ve striptýzovém klubu. To ovšem neznamená, že to, co ušetřil, teď bude rozhazovat. Ona ale tohle chtít nebude, to ti můžu říct rovnou. Nechci jí dávat nové auto, když jí dám tento svůj starý sedan, ušetřím hodně peněz. Essence se cítí trapně, když ji tímhle vozíš do školy. To bylo ale předtím, než jsem ho přestříkal. Tahle barva je fakt cool. Marline, prosím tě, cool barva. Bude jako nové. Bože můj. Týko, hen tak len odpáhnout sprejom. Počúvate, to vyschne na tom slnku, to bude také flakaté a nechutné, že ona sa dovráca normálne pritom. Ona uvidí to auto a i ujebne. Čichni si. Nic necítím. Krásné výročí, lásko. Jsou hezké. Nelíbí se ti? Je to od tebe, milé. Každý rád dostává květiny, ovšem ne každý má rád přichcíplé květiny. Na zdraví. Na zdraví. Jasné výročí. Díky. To je píčovina. A konečně nastal ten velký den. To je hlupost jako chod. Šeliny kamarádky právě pomáhají s posledními přípravami. Na výročí je dal mež dochle čeliny. Dobrých $900 za cateringové služby. Připravujeme tu občerstvení pro hosty. Počkej. Sýrové sendviče. To akože na tu svatbu robia sendviče len s maslom a jeden plátok sýru tenkého a na to druhý prostě hrubý toast? Nebudeme to spojovat ani žádnými párátky. Budou se podávat na plastových tácech. Ako, a teraz bychom to dala popravdě. Většina chlapů si na výročí ani nevzpomene. Všechny ty balónky. To byla majonéza. Ty kou, tak to bere zpět. Vidět, jak moc jí miluji. Nejde. Budeš to muset vydržet aspoň tak 2-3 hodinky. Na těch ubrouscích je napsáno 16. Myslím, že to do 16. výročí rozhodně dotáhneme, takže to dává perfektní smysl. Co si blázen? Drž Grešlové přesně vědí, čeho všeho se musí vzdát, aby srazili výdaje. Nyní nastal čas, aby se to rozvěděli i jejich blízcí a přátelé. Je to dost ujeté. Narozeninová party v důchoďáku. To, že jsme slavili Donovi na je pro seniory, mohlo někomu přijít trochu zvláštní, ale byla tam fakt sranda. Chutná to jako zmačkaný dort. A víš co, já mačkané dorty přímo zbožňuju. Čekal jsem si třeba trochu něco jiného, ale rozhodně jsem se dobře bavil. Když jsem vešla dovnitř, byla jsem překvapená. Všechno to bylo úplně jiné. Šauně to očividně udělalo radost. Překvapení. To je smarta s faginač, Timonim. Jak ušetril na tom heliu. On prostě chytil kusok samolepky radšej a prilepil ten vzduchom naplněný balón a prilepil ho prostě do vzduchu, jako keby se vznáša, víš? Že jich prostě ojebe. To je šéf. Ahoj všichni. Normálně po vzduchu prilepil tě balóny, ty koko. To si všechno připravil pro mě? Že všechno pro mě. Pozri, za prilepen normálně. Z toho byla trochu nesvá, pak se ale uklidnila, takže jsem jí mohl říct, jak moc jí miluju a o to šlo vlastně především. Vím, že Abdul neskutečný šetřílek, ale na druhou stranu většina chlapů si na výročí ani nevzpomene a on pro mě připravil takovou party. Celá ta příprava mu asi dala dost zabrat. Na dalších 10 let. Vidíte tu tyč? Oslava 16 a tyč. To nejde moc dohromady. Myslím, že se ta party perfektně rozjela. Lidi se baví, je tu dobré jídlo, skvělá hudba. Je tatko tam kůže do pěr, že je to popiči, jak to já. Když tam jeho dcerka prostě tanči při tyčky. Někteří trochu nechápali, proč slavím 16 ve striptýzovém klubu. Já si z toho ale nic nedělám.
Hlavně za Niku a Děhory. Hlavně za Niku a Děhory. A největším překvapením je, že jsem se ještě všem nezmínila, že mám právo oddávat. A z moci svěřené Mi Life Church Online vás nyní prohlašuji za muže a ženu. Mi Life Church Online? Ty kokos. A z toho koša? Jak tam trčí ta závoj? Už jsem tady viděl hodně svadeb, ale tohle je bezesporu ta nejúspornější. Myslím, že si naši hosté užili spoustu zábavy. Rozhodně to pro ně muselo být. Že kde je tento sendvič, kukuř si Romeo nazví, a tento tiež, a tento tiež, Měli jako rozkrojit ten dort nedort. Ten dort není pravý. Opatrně, musíme ho vrátit. Čo? Ale Britney pro nás upekla opravdový dort. Jen jsem si říkala, můj bože, Shirley se nakonec té tělocvičně podařilo uspořádat celkem obstojnou svatbu. Pap. Toto byl jakože vážný úlet, chlapci. Toto byl jakože strašný úlet. Konečně je potom čet.